Já bych chtěl doplnit program o věci jednání o leknínu. Tento návrh jsem předložil všem zastupitelům ke schválení kodexu dobrého radničního prezidenta. Tady teda znova musíme zopakovat, že zprávy a návrhy a jiné materiály určené pro jednání zastupitelstva by se měly předkládat nejpozději 7 dnů před zahájením zastupitelstva. Materiály, které jsou informativní povahy, obdrží členové zastupitelstva před zahájením zasedání. Takže já jsem chtěl říct, že to nemá jenom upozorňujeme jednací řád, který platí pro všechny. Já jsem chtěl říct, že jsem jednací řád neporušil, že toto desatero jsem předkládal již mnoho týdnů, možná měsíců před tímto jednáním. Ne, byl to jiný materiál, tím se dále zabývala, šel do rady, ale byl to materiál jiný, nebyl to ten, který byl dneska předkládal. Bylo to desatero, základně pravidla pro tvorby periodika, to jsem předkládal a bohužel to nebylo zanešeno v materiálu, takže jsem neporušil snad tento. Přesto bych doporučoval, aby to bylo zařazeno do programu jednání. Já jsem nic neporušil, já jsem to včas předložil, takže se domnívám, že akorát chyba byla rady města, že to nedala v materiálech, jinak já jsem to včas písemně předložil. Protože jsem se této tematice věnoval velmi podrobně, tak bohužel musím tě zklamat, ty jsi nám předložil něco jiného. Jsem předložil desatero kodex základní pravidla. Ano, ale to, co jsme dostali dneska, je desatero, které je rozpracované, my jsme dostali pouze body, které de facto byly těžko použitelné. Při zpracování toho, co vám předkládáme na vědomí, respektive k diskuzi, jsme samozřejmě vycházeli z toho, co jsme obdrželi jako rada, ale ten materiál, který jsme dostali dnes na stůl, je jiný, než který jsme dostali. Proč bylo mé desatero zahrnuto do dnešního jednání? I to původní. Já jsem to se dalo rozpracované, samozřejmě, aby to bylo ještě podrobnější a pochopitelnější. Ale to základní desatero jsem předložil, takže jsem své povinnosti splnil. Proto si se domnívám, že není třeba hlasovat o tomto, že jenom chci doplnit program. Asi není nic proti ničemu, my jsme to měli v bodu programu a zastupitelstvo to může říct na vědomí. Děkuji. Takže budeme hlasovat o programu s tím, že tam budou začleněny věci, které jsem přečetl, to znamená, že bude vypuštěno pozemková úprava Slunčany Raškovice, že tam je nový návrh usnesení, co se týká změny pozemků společností Ambiente a že to bodu, který se týká leknínu, bude přiřazen ještě kodex dobrého radničního periodika. Vkládám v materiále návrh. Poprosím Marka Výborného, aby ho tady přednesl, protože má to vysvětlovat s návrhem, který vyprávě. My jsme se zabývali v rámci rady přípravou zásad pro vydávání informačního zpravodaje. Přiznám se, že to, kdo jsem navrhl já, protože si dovolím říci pár podrobností pro ty, kteří nemají před sebou návrh těch zásad, ale nemohli se s nimi dopředu seznámit. Základní smysl těch zásad je upravit obsahu rozhodování, obsahové náplně leknínu a dále příprava distribuci jednotlivých vydání. Vydavatelem leknínu je město Žanův Městec, leknín bude registrován a tak dále. Vydávání leknínu řídí redakční rada, to si myslím, že jsou spíš formality. Shoda nakonec byla na tom, že by leknín vycházel ve formátu A4, 4stránková plnobarevná podoba. To jsou samozřejmě věci, které mohou asi být do diskuze. Pokud
Pokud jde o distribuci, pokračovala by distribuce bezplatně do všech domácností v Heřmanově městě a místních částech s tím, že by dodavatel, respektive tiskárna, vzešla z poptávkového řízení tak, abychom minimalizovali náklady. Potom asi pravděpodobně nebude sporu. Pokud jde o článek 2, obsah letnínu, tam je tedy popsáno, že letnín je vydáván za účelem poskytování objektivních informací týkajících se společenského, kulturního, sportovního, hospodářského a dalšího dění ve městě a mikroregionu Heřmanoměstecko, občanům města a místních částí. V letnínu jsou zveřejňovány zejména informace o činnosti místní samosprávy, informace městského úřadu, jeho orgánů samostatné přenesené působnosti, sdělení informace o dění ve městě, informace organizací a institucí veřejného života, zájmové spolky, občanská sdružení, církve a podobně, osobní zprávy, vzpomínky a dotazy a názory občanů. V letnínu nejsou zveřejňovány příspěvky týkající se činnosti politických stran a hnutí. V letnínu nejsou zveřejňovány příspěvky, které jsou anonymní a které jsou v rozporu s dobrými mravy nebo těmito zásadami. V případě sporu rozhoduje o uveřejnění redakční rada hlasování. Článek 3 se zabývá rubrikou názory občanů. To je víceméně odpověď na opakovaně diskutovanou otázku, zda se mohou nebo nemohou občané vyjádřit k dění ve městě na stránkách letnínu. Došli jsme k závěru, že by měla na stránkách letnínu tato možnost být dána, s tím, že bude vyhrazena pravidelně 1/8 vydání, odpovídá to formátu A5, tedy polovině jedné strany. Tato část by byla vyhrazena pro pravidelnou rubriku názory občanů. Ty by tam byly uveřejněny v došlém pořadí. V případě překročení kapacity rubriky budou příspěvky zveřejněny v daném pořadí v příštím čísle. O tomto postupu redakční rada informuje bez zbytečného odkladu autora a ověří jeho trvající zájem na zveřejnění. Já pro jistotu cituji celý tento článek. V jednom čísle může občan v této rubrice publikovat pouze jeden text. V případě zveřejnění názoru občanů, jsou-li názorem objektivně dotčeny druhé osoby, mají tito dotčení právo uveřejnit v přiměřeném prostoru v daném vydání letnínu doplňující informaci či sdělení tak, aby byla zajištěna objektivnost a vyváženost letnínu. Pokud má názor charakter dotazu, zajistí tajemnice městského úřadu vyjádření odpovědného úředníka či reprezentanta samosprávy. Toto vyjádření je potištěno nad rámec vyhrazeného formátu A5, aby tedy nedocházelo k námitkám, že v tom formátu A5 jsou i vyjádření či odpovědi dotčených osob. Názory občanů i doplňující informace a sdělení nesmí přesáhnout 2000 znaků včetně mezer, v opačném případě má redakční rada právo příspěvek neuveřejnit. To je z toho důvodu, že ta kapacita toho letního samozřejmě omezená a pokud je shoda na tom, že to bude formát A5, tak samozřejmě není možné, aby celý ten formát zabral jeden dotaz nebo jeden příspěvek. Článek 4 definuje redakční radu, také evergreen diskuzí, aby tedy bylo jasno a nemuseli jsme se dohadovat, kdo vlastně vydání řídí a kdo rozhoduje či nerozhoduje o přípravě, tak redakční rada by byla tvořena tajemníkem, tajemnící městského úřadu, jedním zaměstnancem městského úřadu a dále osobami nominovanými politickými stranami či hnutími. Každá politická strana či hnutí zastoupené zastupitelstvu města v daném volebním období má právo nominovat jednoho člena redakční rady. Nepřišel jsem na standardnější nebo rozumnější postup. Upozorňuji, že není nikde psáno, že by to hnutí muselo nominovat někoho ze zastupitelů. Kohokoliv z řad občanů města může dotyčné hnutí, uskupení, politická strana nominovat jako člena redakční rady. Funkční období tedy odpovídá funkčnímu období zastupitelstva, to je zřejmé. Redakční rada se schází pravidelně, že nejpozději do 3 dnů pracovních po uzávěrce daného čísla, přičemž v den uzávěrky obdrží členové rady elektronicky všechny dodané příspěvky, aby se mohly na jednání redakční rady připravit. Redakční rada schvaluje obsah a grafickou podobu, stanovuje termíny uzávěrky. V případě potřeby se může scházet v dalším jednání. Redakční rada se řídí těmito zásadami a plní úkoly, které z nich vyplývají.
Za řádné svolání redakční rady a vedení jejího jednání odpovídá tajemník městského úřadu. Pak je tam článek 5, to už se týká spíš technických záležitostí přípravy letnínu, dodávání textů, podkladů článků, e-mailem a tak dále na podatelně. Počty příspěvků, což už bylo de facto popsáno v článku 3. V případě rubriky Názory občanů, kde bude shledáno oprávnění doplňujícímu sdělení od dotčených osob, je nutné doručení výše uvedeným způsobem nejpozději 10 kalendářních dnů před uzávěrkou. To je z toho důvodu, aby mohl dotčený člověk, občan města na tu věc nějakým způsobem zareagovat. V případě, že to bude dodáno později, tak se nic neděje, prostě se to posune do dalšího čísla letnínu. Nevidím v tom osobně žádný problém, ale mělo by tam být zajištěn dostatečný čas na vyjádření. Financování, o tom jsem mluvil už na začátku, náklady jdou z rozpočtu města, distribuci zajišťuje vydavatel prostřednictvím České pošty plus Městský úřad informační centrum knihovna. To je návrh zásad pro vydávání letnínu. My jsme se jako rada rozhodli, ať je to v kompetenci rady, tak vám to předložit dopředu, tak to k vašim připomínkám. Není to konečná podoba, je to návrh. Pokud z vašich řad ještě vzejdou nějaké další podněty, tak se jim rada bude zabývat a následně rozhodne. Samozřejmě v kompetenci rady je vydávání radničního periodika, to je naprosto s tím souhlasím, ale teď, aby jsme si upřesnili základní pojmy. Dostali jste, pokud to někdo nemá, mám tady ještě rezervy, kolik dobrého radničního periodika. Takže, aby jsme si upřesnili pojmy, takže naprostá většina radničních tiskovin, tedy i náš letní, naplňuje definici tiskového zákona čísla 46/2000 Sb. Co to je radniční periodikum? Jde o noviny, časopisy a jiné tiskoviny vydávané pod stejným názvem, se stejným obsahovým zaměřením a v jednotné grafické úpravě nejméně dvakrát v kalendářním roce. Toto je radniční periodikum. A redakční rada by měla být vytvořena, nebo má být vytvořena jako výbor zastupitelstva. Tento výbor zastupitelstva dále je redakční rada, je vytvořena z volných členů zastupitelstva a občanů města. Aby byla zabezpečena názorová různost, dosadí si každá zvolená strana jednu osobu, zastupitele nebo občana města. Hlavním posláním redakční rady je dohlížet nad vydáváním periodika a provozování dalších sdělovacích prostředků města. Redakční rada dohlíží nad dodržováním kodexu dobrého redakčního periodika. Redakční rada a redakce bez ohledu na poměry hlasů respektuje tyto základní pravidla pro objektivní šíření informací potřebných pro svobodné vytváření názorů. Závěr redakce. Redakce může být představována profesionálem nebo dobrovolníkem, či uvolněným či neuvolněným členem zastupitelstva, pracovníci úřadu, vnější dodavatele anebo kombinací uvedených osob. I tehdy, kdy roli redakce plní dobrovolně starosta či jiný člen rady města, jde o výkon samostatné působnosti a musí respektovat právo občanů seznamovat je s názory, s nimiž nesouhlasí. I zde se projevuje, že veřejná funkce je službou veřejnosti a že jediným soudcem mezi různými názory jsou voliči. To však neznamená povinnost zveřejňovat polemiku či odlišné názory v rozsahu přesahující dobré mravy. Hlavním posláním redakce je zprostředkovat zprávy z radnice, názory vytvářené úřední činností funkcionářů, ale stejně tak i zprávy, otázky, názory a kritiku ze strany ostatních zastupitelů a avízo. Další bod. Redakce uplatňuje avízo s přiměřeným cestím, alespoň 5 dnů například mailem, informuje představitele opozice, zastupitelstvu případně občanská sdružení o hlavních tématech místní komunální či regionální politiky, připravených zveřejnění a tak dále. Za páté, odmítnutí alternativ sdělení. Pokud jsou získána alternativní sdělení, jsou v zásadě vždy zařazena, je však právem redakce uplatnit výjimky. Pokud rozsah alternativních sdělení představuje samozřejmě nějakou mez a tak dále.
Nebo jde o vyjádření obsahující výslovné urážlivé útoky a věci, které jsou, nebudu to číst dál, které jsou v rozporu se zákonem. Za 6. Povinnost zveřejnění. Vždy bude v rozsahu přiměřené odpovědějící síle tohoto názoru zastupitelstvu uveřejněno stanovisko klubu, skupiny, jedince, zvolených zastupitelů k tématu místní, komunální či regionální politiky. Za 7. Osud sdělení. Redakce a redakční rada neposuzují pravdivost překládaných alternativních sdělení, pokud nejde o situace, kdy by zveřejňování došlo k zásahu do osobních práv, za kterých je vydavatel odpovědný dle tiskového a tak dále zákona. Mám tam ještě bod 8, už to nebude dlouho trvat. Nestrannost při úpravě tisku. Redakce nepoškozuje uveřejněné alternativní sdělení tím, že spolu s ním zveřejní v rozsahu nepřiměřené větším nápravné komentáře nebo ironizující nepřiměřené formy kritiky anebo zneužití možnosti vyjádřit se jako poslední. Za 9. Vyváženost. Pro posouzení vyváženosti se všechna sdělení k aktivitám radnice považují za obsah, který vyjadřuje nebo vytváří politický názor. To platí i u zpráv, které pouze uvádí přijatá rozhodnutí, usnesení či realizované akce. I k takovým sdělením má veřejnost právo na informace alternativní, a to zejména informace o protinávrzích, výsledcích hlasování, diskuzi a alternativních řešení. A za 10., což považuji já osobně za velmi důležité, budoucí rozhodnutí. Redakce je povinna zajišťovat sdělení o připravených budoucích rozhodnutích samosprávy a poskytovat veřejnosti návod, jak se k ní vyjádřit a ovlivnit, aby se veřejnost mohla vyjádřit a ovlivnit tyto rozhodnutí, které se budou v budoucnu vytvářet. Vážení kolegyně, nebo vážené kolegyně, vážení kolegové, vynakladné prostředky a využití autority radnice, tedy veřejného úřady, opravní občany i členy zastupitelstva požadovat od toho nástroje také zpětnou vazbu. To znamená také dozvídat se i odpovědi na otázky. Přiměřenou možnost pokládat radnici otázky, aktivně klást a také přiměřenou možnost předkládat ostatním občanům alternativní zprávy, názory a komentáře je třeba dbát základních zásad demokracie a rozhodování většiny při respektování a ochraně názorů menšiny. Právě při šíření informací za veřejné prostředky má ochrana menšinových názorů a informací mimořádný význam a je právní povinností radnice. Hlasování jako projekt většiny je vhodné využít jen v případech hraničnících, jako je porušení třeba zákona o dobrých právech a podobně. Já tedy předkládám tento model odsouhlasení zastupitelstvu města Hřnov Městec, který je v souladu s tiskovým zákonem. Za prvé navrhuji řídit se zásadami tohoto dokumentu, zvolit redakční radu a redakci letního. V tomto prvním bodě bych po schválení těchto zásad doporučoval, aby si každé seskupení měla čas, takže bychom to udělali v příštím zasedání. A za druhé navrhuji schválit základní pravidla tvorby periodika pro pozvané desatero. To se dá udělat v dnešním zasedání. Děkuji za pozornost. Já se chtěla jenom zeptat, jako, dobře, my to tam nemáme v těch 10 bodech, ale řekla bych, že těch 9 bodů tam je zanesených. Kromě toho 10., což mi jako připadá jako manipulace s veřejným názorem. Trošku, no, takže nejsem odborník, ale těch 9 bodů akorát, že není takto vypsanou bude, přesně těch zásadách toho letního nevede. Já si můžu odpovědět na otázku, okamžitě teda samozřejmě odpovím. Jako manipulace s veřejností není to, že veřejnosti sdělíme dopředu, jaké návrhy, nebo co se má projednávat v samosprávě s předstihem, aby veřejnost se mohla vyjádřit o svém osudu, to je ten bod 10. Jako. Ale jak se k tím vyjádřit a ovlivnit je? Ano, samozřejmě, prosím ještě jednou. Já to ještě poskytovat veřejný návod, jak se vyjádřit a ovlivnit. Ano, samozřejmě. To mi připadá trošku jako manipulace. Protože to je takzvaná občanská společnost, to znamená, redakce je povinná, já to ještě jednou přečtu, redakce je povinna zajišťovat sdělení o připravovaných budoucích rozhodnutích samosprávy.
a poskytovat veřejnosti návod, jak se k ním vyjádřit a ovlivnit je jako veřejnost, že je může ovlivnit, samozřejmě na to má plné právo, a také veřejnosti tuto možnost aktivně vytvářet. To znamená, žádá veřejnosti dopředu avizo, co se bude projednávat v zásadních rozhodnutích, aby veřejnost přesně mohla svým zastupitelům, které si zvolila, říct si ano, my máme názor takový a my chceme, aby vy zastupitelé se tento názor podporovali. To je jedna z důležitých bodů. Já jsem nepovažoval za podstatné číst všechno od A až do Z, ale tak budíš na začátku, spíš teda pro veřejnost, protože zastupitel to mají před sebou, v úvodu těch zásad je jasně napsáno, že zásady jsou závazné pro všechny orgány města i všechny přispěvovatele a zásady vycházejí z zákona číslo 46/2000 Sbírky, tiskový zákon ve znění změn a doplňků, aby nebylo tedy, nevyšlo z toho, že to tam není, prosím, je to tam. Druhá věc, v článku 1 jsem taky teda, omlouvám se, předtím přeskočil, nechtěl jsem tím zdržovat. V článku 1 je první věta. Vydavatelem Letňinu je město Heřmanův Městec. Letňin je registrován u Ministerstva kultury pod číslem, logicky tam není doplněno, protože zatím registrován není, ale bude tak, aby bylo splněno všechno to, co je v předmluvě kodexu dobrého radničního periodika, které tady bylo předneseno. Pokud veřejnost poslouchala dobře, teď to, co tady přednášel Ota Volejník, tak snad pochopila, že z toho textu jsem vycházel, že to tam všechno je. A teď hovořím tedy o tom úvodu. Všechno to, co je v úvodu kodexu dobrého radničního periodika, v tomto textu těch zásad, které jsou navrženy tak, aby byly funkční. Tohle je moc pěkný text, deklarativní, ale těžko je to něco, podle čeho by... Tam není nic definováno o tom, kdo, kdy, jak má dodat příspěvek. Když chcete vydávat jakýkoliv zpravodaj, a je úplně jedno, jestli na městě nebo v občanském sdružení, tak to musí mít nějaký pravidla, aby to vůbec někdo někdy dal dohromady. Čili tohle je pěkný text, já ho respektuji, podle mého názoru to v těch zásadách je všechno obsaženo, tam se můžeme bavit o nějakých niancích, ale musí za každé zásady pro vydávání nějakého periodika musí mít kulturu takovou, aby potom to periodikum skutečně mohlo vycházet. Další věc, já se tam jako jenom ohradím proti tomu, že jsme to měli, mám usnesení tady z 13/2013 Rady města, dostali jsme jakýsi materiál, který přiznám se moc použitelný nebyl, a z toho kodexu, nebo respektive z toho desatera, tam byly pouze nadpisy. Nikoli to, co jsme dostali dneska tady předloženo na zastupitelstvu, omlouvám se tedy, tam jsem těžko mohl potom některé věci třeba úplně do toho zapracovat, i když, jak říkal, a tady zaznělo, kdo těch věcí tam je, redakční rada bude tvořena tak, jak je uvedeno v kodexu radničního periodika. Vyjádření občanů, není tam nikde sešněrováno, že se k ničemu nesmí vyjádřovat, kromě toho, co jsem řekl jasně, a to tam sice v kodexu možná nikde přesně není, ale že tedy nejsou zveřejňovány příspěvky, které se týkají činnosti politických stran a hnutí. V Letňinu nejsou zveřejňovány příspěvky, které jsou anonymní, jsou v rozporu s dobrými mravy nebo těmito zásadami. Nevím. Upozorňuji, toto je text, podle kterého nelze vydávat teď bezprostředně žádné radniční periodikum. A ty zásady, které jsou navrženy, to v sobě obsahují naprosto větší. Pokud něco ne, tak prosím návrhy, co konkrétně zásad zapracovat. Já bych tomu teda odpověděl to, že jsem velice rád, že teda Marek uznal, že zpravodaj Letňiny v radničním periodiku, že to uznala celá rada. Tak to je první věc. Druhá věc je to, že samozřejmě můj návrh je rozpracovaný do detailu a detail nic než návrh Rady města. A je dobré, že když schválíme desateru, tak je tam vystižen naprosto jasně všechno. Já teda předesílám, že nejsem autor desatera, ale je to pan Oldřich Kůžílek, který je autor a poradcem pro řízení veřejné správy a dokonce i spoluautor zákona o svobodném přístupu k informacím. Je to odborník, je to profesionálně zpracované, prosím vás pěkně. Takže
Já trvám na tom, že 10, tak jak jsem mu citoval, od 1. až 10. bodu by měl být schválen a potom nemůže nikdo, rada, ani redakční rada, prostě to nějak zkreslovat, protože tam je opravdu závazný pro tento naše periodikum, který je placený z peněz všech občanů, že ty občané budou včas informováni s předstihem o tom, co se bude projednávat, aby mohli to ovlivnit, aby naopak to dáváme jako jednu z nejdůležitějších věcí, aby mohli, možná, že by se nestalo, že dneska máme zprivatizovanou vodu, protože ty občané by s tím podle mého názoru nesouhlasili. Takže je potřeba, aby se předcházelo velkým omylům, které jsou katastrofální a které postihnou naše další generace. Takže proto toto 10 pokládám za zásadní, aby se schválilo. A potom pokládám za zásadní, aby byla redakční rada a redakce. Prosím vás pěkně oddělený tyto dvě instituce, ne? Aby byla jenom redakce. To redakční rada, my jako zastupitelé máme povinnost dbát nad dozorem. A redakce bude si samostatně pracovat. Samozřejmě souhlasím s tím, tak jak to bylo navrženo radou města, že například, že bude členem redakce paní tajemnice a člen a tak dále, to tam bylo. Sami s tím souhlasím, ať redakce taková je, ale redakční rada musí být tvořená z členů zastupitelstva, které budou dohlížet nad tím, aby se bylo všechno správně. Trvám si na svém návrhu, to není protinávrh, to je návrh, který jsem dal jako první. Rada mi dala protinávrh, protože já už jsem tyto zásady uplatňoval už od začátku, co se zastupoval. Já znovu opakuji ten text, který byl tebou předložen s tím, v těch zásadách je obsažen, jestli jste všichni dobře slyšeli, návrh těch zásad je, že členy redakční rady budou osoby nominované jednotlivě. Marko, ale to je redakce redakční rada. No a to je to, co ty zásady podle mě, nebo podle našeho návrhu je zcela nadbytečné tady vytvářet dvě uskupení, notabene se to bude prolínat osobama a podobně. Redakční rada a redakce to jsou v našich zásadách to není tak, v našich zásadách se hovoří o tom, že bude redakční rada. Ještě jednu věc, ale potřeba říct si na úvod, důležitou. Schválení těch zásad pro vydávání informačního zpravodaje v kompetenci Rady města. Na můj návrh jsem chtěl, aby tyto zásady byly předloženy zastupitelům ke konstruktivním připomínkám, co tam doplnit. Ne, tady máme kodex a ten bude platit, ale řekněte, co konkrétně tam chybí. Zastupitelé to měli týden k dispozici, co by tam mělo být jinak, kde jsme udělali něco, nebo kde máte nějaký lepší návrh. Rada to do toho zapracuje a potom tyto zásady schválí. Není úkolem zastupitelstva dnes schvalovat tyto zásady. Jestli můžu odpovědět, to samozřejmě přiznávám, že toto je v kompetenci Rady města, ale tuto kompetenci může zastupitelstvo Radě města odejmout, to je samozřejmé. A přesto trvám na tom, že můj návrh je daleko dokonalejší a není to můj návrh, je to návrh vypracovaný na základě zákona a odborníků. Abychom to nějakou uzavřeli, je pravda, pokud nejsou tady nějaké další dotazy, máš někdo připomínku? Jakou faktickou k tomu návrhu? Já jsem chtěl zeptat tady, jak je to přesně definováno, že názory občanů, že tomu bude vyhrazená ta osmina. Pak, když těch názorů bude víc a bude tam místo těch lekynů, tak předpokládám, že nebudete trvat na dodržení jenom ty osminy. To si myslím, že bylo v kompetenci té redakční rady, aby o tom rozhodla určitě. Jo? Redakce, ne redakční rada, redakce. Redakční rada. Redakční rada je dohlížej, co říká. Redakce je o redakční radě, hovoříme o zásadách. O dotaz konec. Protože pak, když tam nějaký ty názory nebudou, tak do ty osminy zase přesunou nějakými příspěvky. Nevytváříme předpis pro předpis, vytváříme nějaké zásady a samozřejmě, že tady bych já osobně za sebe viděl samozřejmě libovůli, nebo ne libovůli, ale si vůli to možnost jako rozvolnit, aby tam nebyly prázdné místo. No jistě, samozřejmě.
Takže Ale oficiálně... spíš o tom minimum, že musí být minimálně tento prostor. Materiál, který bereme jako zastupitelstvo stejně na vědomí, jsou zásady pro vydávání informačního zpravodaje vyzkoušenou ministerstvo letní. To je materiál, který dostali všichni zastupitelé včas a mají možnost to připomínkovat. Po voleníků zastupitel nám dneska přines ještě kodex dobrého redakčního periodika, to je materiál, který teda z jeho pohledu by měl být konkurenční těmto zásadám pro vydávání informačního zpravodaje. Já si teda za sebe myslím, že to desatero tam v podstatě v zásadách, ne v podstatě, ale obsaženo je tam jediný rozdíl, a to je redakční rada a redakce. A na druhou stranu musím říct, že rada ve svých zásadách opravdu to připravila tak, že podle, nechci říkat směrnice, ale podle těchto zásad se dá ten letní vydávat. To, co jsme dostali tady v kodexu dobrého redakčního periodika, je v podstatě jenom nějaký, ale něco staženého z internetu či obsáhnout ze zákona, ale není to manuál na vydávání. Takže má ještě někdo k tomu dotazy? Abych chtěl říct, že to je stažený sice, ale je to v souladu se zákonem. Ale ty zásady pro vydávání informačních zpravodajů jsou se zákonem. No, nejsou tam obsaženy všechny podrobnosti jako mém návrhu, to je jedno, ale to není jedno teda, ale můžu dát slovo občanům? Tady někdo chtěl ode mě slovo s občanům. Ne, tak jako slovo samozřejmě udělil já, někdo přihlásí, že jo? No, on se mě jako požádal, jestli bych mohl jako zastupitel dát slovo. Jednací řád soudružstva je tak, že je změněn, to bývalo dřív, už dlouho je změněn a samozřejmě i občaní se můžou hlásit do diskuze ne až v podstatě to tady bylo řečeno všechno, ale bylo to tak strašně zmatený, že tomu asi těžko někdo rozuměl. Já jsem si všechno jednak se divím, že si dal takovou práci pan Marek Výborný z vlastních tvorbou, už ty věci byly dávno vytvořeny, tak jak je tady přednes ta volení poněkud složitě, ale to už dávno ví, všichni jste byli prostudovat. Nebude teda o tom, že já už jsem vám to dávno poskytnul, pojďme se podobně, jak to tady vyvíjel, už v těch dobách jsme byli sedět. Takže to znáte velmi dobře. Ale no, v podstatě se to v mnoha bodech velmi shoduje. Já ty práce znám velmi, že jsem si to přečet, to, co vytvořil doma pan Marek Výborný. A i toho Kužil to znám velmi dobře, já jsem to shodil trošku. Ale ta otázka redakce a redakční rady je totiž to nejdůležitější, co vůbec v tom rámci problému existuje. Tam totiž jde o to, aby ten tým, ta síla, byli lidi, kteří opravdu budou naprosto objektivní a budou zajišťovat to, že alternativní názory budou prostě mít přístup do toho periodika. A to bohužel tam není důrazné ty práci Marka Výborného řečeno, já to tam prostě postrádám. A vidím to jako obrovskou chybu, a ne chybu, ale dávno. Byli jsme to jeho práce jsou v podstatě kosmetické úpravy. Barvy, krásný. Ale tohle je záležitost, o které je potřeba se bavit a velmi intenzivně bavit, to tam prostě není vypíknuté. To je vše. Doufám, že se to malinko zvědělo, že to ještě více zkomplikovalo. Tak se hlásí pan Kozel, pak teda Marek Výborný. Já teda nevím, jestli jsem se v tom taky už postupně nestratil, ale zásady a kodex mně přijde, že si jsou tak podobný, akorát, že tam je jenom rozdíl v té formulaci a v těch principech, které jsou uvedeny. Ale to, co je ten největší rozdíl v tom, je, že tady ten předkládaný návrh rozkládá v podstatě tak, jak se bude Letnín utvářet na radu a redakci, zatímco předkládaná věc od rady města je čistě jenom redakce. Takže podle mě to jsou dva protinávrhy, tak by se mělo hlasovat, který zastupitelstvo podpoří a pak ať se s tím rada popasuje. Protože jinak se tady budeme bavit asi do nekonečna. No, ještě teda můžu... Ještě Marek Výborný, pak teda může. Ne? To samozřejmě jako nutný se bavit další dobu, je docela nejednoduchá. Já například jsem proti tomu, aby tam byl dopliv ze zaměstnanců radnice, protože tam je jasný předpoklad, že do sebe budou
už to lepší, tam mají tam je velký předpoklad, že ta lojalita prostě tam bude existovat. Že už předem a priori jako vím, že ty, jak budou, jaký názor tam jde. Já mám pocit, že jsme tedy se pokusili vypracovat nějaké zásady, a ukázalo se, že by měla být, že je problém v tom, že není redakce a redakční rada. Když uděláme krok, že bude redakce a redakční rada, tak bude další problém XY a pojede furt do kolečka. Já mám pocit, že jako z těch příspěvků, které tady zazněly, to moc na konstruktivní diskuze nevypadá. Ne, konstruktivně, jestli teda můžu, já jsem se nepřihlásil, že Já si myslím, že to je velice závažný. Rozlišovat mezi redakcí a redakční radou. Nelze to dát do jednoho. V případě, že tyhle dva orgány, v podstatě redakční rada řídí redakci. Z mého prostého pohledu. Pokud si teda rada města si veme za svý, že bude dělat redakční radu toho budoucího periodika, tak jsme někde jinde a někde nechci to detailizovat, ale jenom říkám si názor, že musí být redakce a redakční rada, pokud chcete dělat seriózní nějak periodiku. Děkuji, konec. Já teda na rozdíl od konce řeknu jednou, že já vůbec nemám nic proti ani v redakci, aby byla paní tajemnice nebo zaměstnanci města, což je, si myslím, správný. Ale budou se zřídit kodexem toho desatera, a redakční rada bude dohlížet nad tím, jako kontrolní orgán, jestli se to dodržuje, to je úplně logický. A když to takhle bude fungovat, tak vůbec proč by redakci nemohla být celý městský úřad, nebo tam může být i třeba profesionál, nebo někdo úplně z tiskárny, ale redakční rada bude dohlížet na to, aby se prostě dělalo to, co se dít má, to znamená, aby se nedělala cenzura. Aby byly informace objektivní. To má vyhledávat aktivně informace. Nejen kontrolovat, aby ty věci byly objektivní, ale vyhledávat aktivně informace. To znamená, říct za paní Mivkovou a paní Mivková poskytne veškerý materiály, které se týkají výběrových řízení a ty budou uveřejněny, to se z kolektívu nevejde, ale budou uveřejněny na internetu. Což bych retrospektivně teda doporučoval s panu šéfovi kontrolního orgánu. Já jsem tam kdysi seděl taky a vím, že se tam pouze počítali korunky z kasičky a když šlo o něco závažného, tak samozřejmě se nedělo nic. Já jsem se chtěl jenom zeptat, tady asi všichni víme, že redakční rada by měla dělat takový zaměření toho periodika a redakce tu běžnou práci. A v tom návrhu Marka Výborného postrádá, kdo tu běžnou práci bude dělat. Tam je to, protože skutečně na velikost města jako Pěstec mně nepřišlo rozumný tohle zpracovat, tak je tady popsáno, tak ještě jednou ocituji, článek 4 redakční rada. Redakční rada je tvořena tajemníkem městského úřadu, jedním zaměstnancem, osobami nominovanými politickými stranami či hnutími. Každá strana má jednoho zástupce, není to vázáno na zastupitele, ale stejně tak nikde napsáno, že to nemůže být zastupitel, aby tam byla ta kontrola, aby tam nemohlo docházet k domělé cenzuře nebo k něčemu podobnému. Proto to je takto postaveno. A pokud jde o tu přípravu, Tomáši, tak články se určené ke zveřejnění, to je článek 5 potom následující, se zasílají e-mailem na adresu městského úřadu, případně se shromažďují na podatelní městského úřadu. Zveřejněny jsou všechny příspěvky, které byly předány do termínu uzávěrky daného čísla. Pokud jejich rozsah přesahuje možnosti daného čísla, navrhne tajemník výběr příspěvků ke zveřejnění. Hlavním kritériem zůstává zachování informačního charakteru letního. Rozhodnutí zůstává v kompetenci redakční rady. Tímto rozhodnutím nesmí být omezena práva daná článkem 3 těchto zásad, to se týká té rubriky názory občanů. Autorům neuveřejnění příspěvků bude bez zbytečného odkladu podána zpráva se zdůvodněním neuveřejnění a či odložení uveřejnění. Na tohle jsem předtím necitoval, čili ta technická práce bude na úřednících města. Ti budou shromažďovat ty příspěvky, poté dostane redakční rada. A tam musí rozhodnout, jestli to bude taková fotka, nebo takovýhle titulek, nebo takovýhle titulek. A
jestli to bude na první nebo na pátý straně. No a to bude věc té redakční rady, která se musí sejít před každým číslem. Tato číslo konkrétně má dát dohromady. Ano, to musí dojít redakční radou, jestli by to takže v podstatě samozřejmě za to předtím budeme dělat něco, co dělá redakce. Ano. Kdo pozorně poslouchal, tak si uvědomil, že největší kritika, která tady je, nebo zazněla, že nejdůležitější je redakční rada, ale v tom návrhu, v tom materiálu, který vám předkládá Rada města, a redakční rada je, když tady bylo znova zopakováno, takže tam akorát v tom materiálu není redakce, ale to bylo teď odpovězeno, že vlastně redakce to bude sekretariát města, kde se budou sbírat informace a články, které posledně bude redakční rada. Já v tom problém nevidím, já si myslím, že tady je takové jakoby hašteření a hašteření o ničem, protože to zásadní, co chybí teda veřejnosti a ty odvojvoleníků vyjadřit, tak podle mě asi si to přesně nepřečet, ale redakční rada v zásadách, které navrhuje rada, redakční rada je. Chybí tam redakce. Redakce tam není z toho titulu, že to bude vlastně sekretariát, kde se ty podněty budou přijímat, shromažďovat a předávat redakční radě. Já to nevidím, kdo mě doplnit. Princip tady do skora je hlásil Honza Berešov jako ta volení. To je teda úplně zcestný, my tady vymýšlíme něco, co prostě jde v každých novinách funguje. Podle mě úplně nejdůležitější je rada. Redakce. Protože ta to periodikum sestaví a redakční rada ho jenom schválí prostě. Vy tady vymýšlíte prostě něco, co nebude fungovat. Už vidíme, že máme dva názory z veřejnosti. Jestli to bylo nejdůležitější redakční rada, tak už chtěli nejdůležitější redakce. Ale hlásil se Honza Berešov jako ta volení. Já jsem chtěl, že tady jenom byste mohli osvětlit, jak fungovalo letním, protože já myslím, že důvod, proč tady se zabýváme vůbec letním jako takovým, byla nespokojenost s tím, jak fungovalo teďka a jaký byl účel. Tak jak to teďka fungovalo, když přišel nějaký jakýkoliv názor, jakýkoliv alternativní názor, nějaká oponentura vůči tomu, co se děje, to šlo přímo přes sekretariát a potom posuzovala rada, nebo kdo byl. Jak fungoval teda, kdo teďka zodpovídal za letní? To teďka byl letní pouze informativní zpravodaj, který v podstatě neporušoval zákon. Ale tady jsem se ptal velmi jasně, já jsem tomu velmi dobře rozuměl. Ty vůbec neodpovídáš na otázku, prosím odpověď, a to si slyšel. Nezačala ještě pořád. Ještě možná nezačala může. To bylo to akorát kecář. Se bude vyvíjet. Poslouchej. Kdo to dělá? Kdo to dělá? Slovo! Kdo se selektoval? Informační zpravodaj letním byl sestavován z příspěvků, které docházely do těch všichni, kdo jste vypisovali, a žádné velké korektury se nedělaly. V podstatě řeknu 99% věcí, které byly dané, byly otištěny. Jo. Ani náhodou. Já mám obrazizovaný články, který jsem zadal paní Mikuličky. Nikdy nevyšli. Já si bych se mohl vrátit. Já bych se vrátil k tomu, co jsme řešili. Jsou tady zásady. Já jsem tady chápu teďka, že možná není tedy úplně jasné rozdělení úlohy mezi redakci a redakční radu. Já za sebe nevidím problém, proč do těch zásad tedy nedoplnit větu, že redakci tvoří, protože tam se to bude shromažďovat, tam se připraví nějaká podoba, tam to musí spočítat, jestli se tam ty příspěvky vejdou nebo nevejdou. To bude na úřednících města. Ano, nech tuto redakci tedy tvoří úřad, který to potom předá té redakční radě, která se nad tím sejde. To je asi tak jedna věta. Do těch zásad to tam můžeme klidně doplnit. Že tuto redakční práci mají v kompetenci zaměstnanci úřadu a ti bez toho, že by oni jakkoliv zasahovali do příspěvků, i co se týče délky, a jakkoliv by zasahovali do toho, který příspěvek ano nebo který ne, tak ale budou mít toto na starosti. Stejně tak, jako budou mít na starosti redakce. Aby tady bylo jasno a nebyly spory o to, co dělá redakční rada, co dělá redakce. Tak redakce to znamená zaměstnanci městského úřadu v případě, že dojde příspěvek, který bude v souladu s článkem 3. To znamená, bude patřit do rubriky názory občanů a bude dotčen kdokoliv z občanů, který se k tomu měl vyjádřit, tak to nebude věcí redakční rady, ale redakce, aby ho oslovila
s podnětem, chcete se vyjádřit, nechcete se vyjádřit, máte na to 10denní lhůtu, vyjádřete se, tečka. Ale všechno ostatní, já si teda tady troufnu za sebe říci, že větší váhu a důležitost pro mě má redakční rada. Nikoli ta redakce, ta udělá technickou přípravu leknínu toho vydání konkrétního a ta redakční rada potom musí rozhodnout. Pokud tam dojde k nějakému sporu, pokud tam dojde k tomu, že se tam něco nevejde a podobně. Ale určitě si myslím, můžeme to na radě potom probrat a tuto větu tam doplnit, v tom problém není, aby nedošlo k nějaké mylce, co dělá redakční rada, co dělá redakce. Ale fakticky bez definice to tam obsaženo bylo i tady v tom návrhu. Já konečně jsem rád, že jsme se shodli teda, že redakční redakce. A tak přistupujeme k druhé základní věci toho desatera. Protože to je velice důležitý, protože když to desatero, my si tady, to si můžeme schválit, si myslím dneska, když ho schválíme, tak potom už se můžeme považovat za občanskou společnost. Pokud to desatero samozřejmě Marek říká, že ho měl, má teda, že na to pamatuje, ale tady, co jsem já předložil, tak je to opravdu promakanější, jasný, bez možnosti nějakých dalších závádějících těch. Takže když si odsouhlasíme dnes to desatero a potom redakční redakci, tak už vlastně jsme došli k souhladu. Já upozorním, že my se skoro vybereme na vědomí tenhle materiál, takže to schválíme. Názor je takový, že letní doposud, jak vycházel, takže většina občanů byla relativně spokojená a když jsme to tady probírali na zastupitelstvu, tak jediné, co jsme, nebo jedna z takových věcí byla, že jsme doporučili včetně mě, nebo bych byla ráda, kdyby tam byla rubrika dotazů. A to se teď vlastně bude dít, takže nevím, proč budeme kritizovat a tak dále. Prostě to, co bylo, teďka jsou jiné, nebo novější zásady, bude se to řídit určitými dalšími novějšími pravidly a tím si myslím, a navíc budeme tam mít rubričku názoru občanů a tak, což jsme měli, takže nemá se nějak dohadovat o tom, že to bylo špatně. Já bych měl návrh, aby se tam teda do usnesení zapracovaly věci, které jsou v rozporu mezi návrhem jedním, návrhem druhým a s tím bych považoval za vyřešení. To znamená doplnit tam redakci. Pro nic oba dva návrhy, já to teď nedokážu říct. Konkrétně pro nic oba návrhy a zapracovat to do zápisu, že to je návrhy. Třeba jediný rozdíl této, že mezi desaterem a materiálem, který předkládá rada, že tam chybí, že tam chybí redakce. Chceme redakci, tam se tam dá vlastně proznamenat. Já jsem navrhovala, že případně tam lze doplnit ještě větu, že v případě nejasností jakýchkoliv nebo rozporů vždy má jako pro své rozhodnutí používá desatero nebo dodržuje pravidla desatera redakční rada. Takhle jednou větou to tak například ještě zpřesně, protože já osobně nevidím žádný rozdíl, rozpor mezi desaterem a mezi tím, co je napsáno tady. Vycházelo to z toho a pokud, myslím si, že to je velmi dobrý materiál, s desaterem naprosto souhlasím, ale když si ho přečtete, tak je velmi, mnoha věcech velmi obecné, takže bychom mohli jít větu po větě a ptát se, co zatím je, co je tím myšleno. A to právě je tady zpřesněno v těch zásadách. Takže pokud by se třeba doplnila věta, že v případě, nevím, jestli volím správnou formulaci, nejasnosti nebo jakýchkoliv pochyb, se vždy redakční rada řídí zásad desaterem. To není v rozporu ani s jedním, ani s druhým. Já teda takhle nesouhlasím, protože to je prakticky duplicitní materiál. Jak budeme teda vypadat? Až to někdo veme do vysvětlení, no to si to tady vymyslej, tak tady to mají a zase na to sami se odvolávají, tak co vlastně chtějí. Já si myslím, že by rada měla si znova ty materiály položit vedle sebe a pokud by tam bylo něco zásadního, co by v těch radou navrhovaných zásadách chybělo, tak tam bylo. A
konečně už ty zásady jednou prostě vydat, aby se podle toho mohlo pracovat. Tím, že by teda tady členové nebo zástupci jednotlivých politických stran zastupitelstvu by se měli rozmyslet na tom, koho budou teda nominovat do té redakční rady. Není to otázka dneska, aby se to stalo, ale prostě zamyslet se nad tím tak, aby už se to konečně mohlo uvést v život a začít podle toho je adekvátně vydávat. Já teda v tom návrhu Marka Výborného tam chybí ten bod číslo 10, to je informovat občany o těch zásadních rozhodnutích, protože to vidím jako velmi důležitý. To znamená, ten bod 10 by tam každopádně měl být, jinak samozřejmě souhlasím s tím, že to ve většině bodů je to tožné. Článek 2 to obsahuje. Sice ne takhle slovně, ale je to tam. Jo. Pokud to tam je, jsem to nepostřehl. Dějiny kulturní, společenský, hospodářský a další, zejména informace o činnosti místní samosprávy. No co je činnost místní samosprávy? Ale to jsou dopředu, než se o tom bude hlasovat. To mě, protože informovat o tom, že se tady něco, prostě, já nevím, že se bude na náměstí stavět supermarket, tak prostě to už je potom pozdě prostě, jo. To znamená, je potřeba tohle ty věci, takové zásadní věci dopředu, než se o tom bude hlasovat na zastupitelstvu. Iniciovat diskuzi občanů před zahájením akce. Pokud ještě občaní chtějí být občany. To je pak, když mě někdo za 14 dní potom se něco schválil, že jste někde něco udělat. Že něco schválil. Já si myslím, že bychom materiál předložení radou města, to znamená zásady pro vydávání celoročního města, byste měli si na vědomí s tím, že do něj zapracujeme ještě připomínky, které se byly. Oni v tom víceméně, většina jich tam je, já tam vidím jediný rozdíl, co opakuju, to je ta vedení rada a redakce. Myslím, že jsou rozepsaný materiálu, který mám předložen a jsou tam zakomponovány. Hlavně bych teda ten bod 10, co říkal teda pan Kulíček, to bych opravdu vypíchl. Ale ono to tam je v tom obsahu napsané. Ale není to jasně, tam je prostě předstihem a o budoucích. A o budoucích rozhodnutích, ne až už je všechno hotovo, protože ti občané mají právo prostě spolu rozhodnout. Ale je zásadní věci, které jsou, ať už to je územní plán, další věci, k tomu se dělají pracovní jsou k tomu diskuze, že zásadní strategické rozhodnutí města se probírají dostatečně dlouho. No, jak se občané dověděli, že se bude privatizovat urárenství, až by bylo hotovo. K tomu byly pracovní zastupitelstva 2 minimálně. Ale občané se to nedověděli a to bylo chyba, protože občané by si samozřejmě nesouhlasili. My jsme povinni se řídit vůli občanů. Takže můžeme to uzavřít, že bereme na vědomí a rada tam dopracuje tyhle věci, které